už jsem. Tady máš omotaný ty housle, jo? Jo, tak to je perfektní. Ty tohle máš na harmoniku. Písnička se jmenuje
píseň o Remarkovi a napsal jí Libor. Vypsanou fixou a plastikama hlavně. Ta písnička každý koncert inspirovaná Nightingale. No, to tak hledy, tak celkově se tak hlavní Nightingale. No a takže teďka písnička Psycho. Já tady na nic nehraju, takže... Takže... Já od něco židli, jo? Přidat na Facebooku nebo na Benzon do fanoušku.
krajním případě můžete přijít na další koncert. Je to prostě o Moskvě ve 30. letech, takže zkuste si to třeba nějak představit, když je to, uznávám, že to je těžké. Pačku cigaret, Moskva byl velký svět, pěkný kabaret, jo, nesmít je tak a být zase zpět. Hej! Metrem dopředu a zase dozadu, jen žádný levárny, chlapci, já nekradu, tak než ty želízka, kam mě vedete, prý, že na služebnu NKVD a ruce zase. Takže život je těžší, než se zdá.